Tady Peristoroida, vítám u dalšího videa, kde vůbec jsem budu vidět. Yeah. Petr jak blázen, krátký tričko. Dostal jsem výzvu v jednom komentáři, ať se jdu projet na kole, ale na to kašlu, já jsem masňák, sedím v autě a jedu nakoupit, co bych jezdil na kole, ne, nejsem debil. Nedá se točit nic. Ještě mám otevřený okýnko, takže teď to motor je slyšet ještě víc než kdykoliv jindy. A zjistil jsem velkou nevýhodu, jak mám tady ten držák na telefon. Na předním okně. Tady, když na něj praží sluníčko, tak on prostě odpadává. Tak ty vole, no, uvidíme, jaký to bude mít dopady. Protože s tím ani nesmím moc manipulovat, abych to neurval a tak, no. No nic. Hej, kecal jsem, nejsem zase takový masňák. Tak se jedem někam do přírody a tam si sednu s tím. Tak zatím. Tak jsem zaparkoval tady na pláži. Máte jezero, za mnou jsou nějaký lidi nahatý, tak nebudu zabírat jezero, stejně by byla asi divná světelnost. Hele, ty okolo funguje. Po 4 letech. Když jsem s ním jako nejezdil asi, nebo tak byl zaparkovaný tady v garáži u tchána. Tak to. A já jsem si, je to takový trekking, no. Firma Ford, můžu dělat reklamu, to je tam místní u nás, Ústí na Todlicí. A jakoby já nejsem zase takový jako extrémní jezdec. Ale rád se takhle projedu, proto jsem chtěl ten trekking, že rád jedu někde v přírodě. A tak nějak v tom nemusím hrotit na úplně poslednici nějaký dálky, že bych jezdil. Ale prostě mě vždycky kolo bavilo jako prostředek nějaký rychlý dopravy, no. Tak, střih. Myslel jsem, že budu rozebírat nějaký téma, proto jsem to tak ustřih. Teď ještě budu se přetočit asi intro. Ale nějak není, na to není vůbec chuť, takže možná jenom dělám tady pár záběrů a něco ještě pak dodám. Něco řeknu, co mě napadne. Něco k tomu mýmu ježdění na kole, nebo ke sportování a tak. Tak jo. Chtěl jsem točit panoráma a tady vedle se koupil nějaký nudista, takže... To není stativ, to prostě držím v ruce. No, zkouším si sednout nějak, aby to světlo bylo v pohodě, ale tak jsem napůl osvícený a napůl ve tmě. Přežijete. Tak myslel jsem, že něco rozeberu o mém sportování, a to si možná nechám na jindy. Napadlo mě ještě jedno téma. Přijel by na kolo. Ach jo, ale jak vidíte, tak jsem věděl, samozřejmě nemám žádnou přilbu. Já teda mám asi nějakou někde. Ale přilby na kolo nemám rád obecně. A hlavně z toho důvodu, že když jsme my byli malí, tak nic takového nebylo. A prostě jsme to přežili jako lidstvo, jo. A teď najednou prostě všichni musí mít přilbu, nebo všichni. Děcka musí mít, že povinně, myslím. A jinak se to doporučuje tak jako tak. Já samozřejmě chápu tu bezpečnost, nejsem debil, jo. Ale prostě takhle principiálně mě to přijde divný, no. Ale tak třeba u prdka našeho, nebo u obou, to bude asi v pohodě, protože si myslím, že tu přilbu prostě budou chtít nosit, že jo. Dá se určitě koupit nějaká s nějakým Spider-Manem nebo něco, tak jim je dáme. Ale třeba teďka on jezdí ještě na odrážidle a přilbu žádnou nemá. A už jakoby jezdí, že jo, po chodníku nebo tak nějak, když jde s náma někam, tak se bere jakože kolo. A přilbu nemá, ale viděl jsem stejně starý děti, který jezdí takhle na odrážidlech už s přilbama. Tak to prostě nějak přijde. Možná žena spíš to nějak ovlivní, nebo něco s tím udělá. Takže tak, akorát pak budeme se myslet ten design. Tak já jdu dál. Tak až pojedete v létě na mácháči, na kem, tak budete bydlet tady, tady to bude plný stanu. Je to tady prázdný. Your music.
music. Your music. Tady bych to mohl zjít domů, tady kousek bydlíme a jedu za kautu. Ty vole, to jsem měl fakt kousek a úplně bolej nohy, já jsem hotovej, já jsem úplná lemra od počítače. Tady se budu muset nějak rozejbat, abych to si tohle to mohl nějak užít pořádně. Tak jo, uklidím kolo a ještě sednu do auta, možná vám tam něco řeknu, asi o nějaké rozloučení. Tak zatím. Ještě telefon si vzít, ne? Tak jsem tu. Já fakt jsem hodně velká lemra. Ale já to vím, Počítám s tím, že s tím chci něco dělat, ale zároveň se do toho nenutím, jo. To je, já ten svůj život fakt řídím tak, jak to přijde, jo. A já už mám hlavně sám se svou zkušenost, už mám nějaký věk za sebou a proto o sobě prohlašuji, že jsem intelektuál a nejsem sportovec, protože prostě jsem dělal hodně sportů, docela dost, pár, a ničeho jsem nevydržel, jo, já jsem taky ten vykopávač, nejsem dotahovač, takže mi nic tak nevydrželo. Nejvíc takový sport, co mě vydržel, bylo jojování. Ale to si nechám na jindy. Pokud by vás zajímala moje sportovní historie, tak napište do komentů, že vás to zajímá, já o tom natočím video. Ale teď to nechám bejt a ještě musím zajet nakoupit a pak domů, no už jsem dlouho pryč. Ale myslím, chci dát pivo. Nealkoholický. Tak jdem. Nakoupeno, ty vole, já jsem to musel oběhnout dvakrát, protože jsem zapomněl ještě pití pro ženu. To by nebyla ráda. Tak jdem. Tak abych to ukončil nějak stylově, tak to bude po cestě v autě, ne? Přemýšlím, jakou si dám znělku. Asi musím dát tu s autem. Když už je to takovýhle kryptický titulek. Jedem. Tyjo, dál bych si to pivo otevřel, ale počkám domů, no, protože měli jenom plechovky, tyjo, no, to je, no. Já jsem zase tak vybíravej, ale musím se vychladit, no. Tak, říkal jsem, že s tím musíme hejbat, když tak to otočím ferit. Hele, a ještě to jsem chtěl říct. Já jsem to asi na začátku vystřih, intro jsem to netočil, to jsem tam někde zmínil. Protože já jsem původně ještě chtěl natočit nějaký komentář k těm třem novinářům a o tom jejich prohlášení a nakonec tomu není moc co říct. Já jsem si myslel, že to je takový jako přehnaný, jako zbytečný a tak, ale potom, co jsem si pustil rozhovor s tím Kmentou, a já jsem dělal předtím rozhovor v DVTV, tam byl zase ten Spurný, z Respektu, tak jsem říkal, že to je jako takový, že on zažil jako drsnější věci a tak. Tak to mě tak potvrdilo ten můj dojem, že to není zase tak vážný, ale pak jsem se koukal na rozhovor s Kmentou na Český rozhlas. No, sorry. Jedeš pomalu, jak zvonem. Protože nejenom Český rozhlas Radiožurnál má svůj videokanál, ale i Český rozhlas Plus a tam těch rozhovorů ještě mnohem víc. Takže díky tomu mému divákovi, teď si Petře zapomněl mé příjmení, no to je jedno. Tak jsem narazil na ten kanál Český rozhlas Plus a tam je ten rozhovor s tím Kmentou a je z toho vidět, že asi jako měli fakt tomu důvod. Takže to je tak jediný, co k tomu můžu říct. Takže nakonec jsem ten komentář tomu dal, no tak dobrý. A tamhle zaparkovali moje kolo. Tak jo, hele, tak to bude všechno. Tohle je takový zvláštní video. Jen tak nějakou hlasy vydám. Ono bude mít ten tajný název, tak se třeba na to podíváte. Na tom 112 hodin nepotřebuju. A tak. Ozvala se mi zas paní Jana Eš.
pyšná na to, že mě přesvědčila asi něco s Ukrajinou. Tak to, tak jsem jí tam psal, že možná budu točit něco o iluminátech, no, ale to je zase takový, co nemůžu slíbit, protože kdo ví, jak to bude. Tak to by bylo všechno, už jsem skoro doma, takže se mějte. Pokud se vám video líbilo, záběry z přírody a... No, tak za to dejte like a za to, že jsem vytáhl kolo a že nejsem úplnej blahalemra, tak za to mi dejte taky like. A tak. A jo, do komentáře hoďte, jestli chcete, abych natočil video o tom, jaký jsem velký sportovec. A proč jsem si začal říkat intelektuál? Protože to vidím jako dva rozpory. Nebo jako protiklady intelektuál a sportovec. Tak jo, už jsem tu. Tak se mějte, užívejte si. Konečně jaro, skoro už léto. A uvidíme se u dalšího videa. Tak, čau. A studio can modify as well as record your music. Your music. Your music. Your music. Your music. Your music. Your music.